jdeme. Po půl hodince asi tady Tomáš má něco podobného. Vlastík už jede. Je to tu! Dejmo! Dejmo! Halibutovo! Halibutovo! Tak to má, tak si povíš teďkom ty to. Mladej, dej mu! Krásně. Jo, že? Už je tady, už je tady, už je tady, už je tady, Tak, máme ho. už je tady.